Dobré ráno, dámy a pánové. Nyní se budeme věnovat úvodu do pitevních cvičení, a to jak technickým věcem, tak potom cévám a nervům na končetinách. Tak, pro pitvy je důležité, abyste sebou měli tři nástroje. Jednak je to pinzeta, a to anatomická pinzeta, to znamená pinzeta bez zubku na konci. Pokud byste chtěli použít chirurgickou pinzetu, můžete, ale pouze na držení kůže. Jinak zoubky na konci té pinzety ničí tkáně. Potom nůžky. Nůžky je dobré mít proto, abyste se s nimi učili pracovat. Lépe je použít nůžky tupé, protože těmi konci nic neposkodíte. Pokud ne, tak aspoň kombinaci hrot na to tupých, abyste mohli používat ten tupý konec do oblastí, kde hrozí nebezpečí, a ostrý konec tam, kde vidíte. Ano. No a potom skalpel. Lépe je skalpel s vyměnitelnou čepelkou, ale samozřejmě není to povinnost. Můžete mít i klasický skalpel, pokud je nabroušený. A vždycky je důležité, abyste měli čepelky se stejným označením, jako je skalpel. Ano, tady máme příklad. A vždycky je důležité to malé číslo, které je v kroužku. Nikoli velikost, ale to malé číslo v kroužku. Ano, aby vám to pěkně sedělo do skalpelu. No a je potřeba nasadit čepelku. Ta čepelka se nasazuje ještě v obalu. Vždycky ještě jednou zkontrolujte číslo, které na tom je. A pak nasadíme tak a vidíte, že je čepelka skosená, skalpel také, takže tímto způsobem to nasadíme. Ano, vždycky tedy nasazujte čepelku na skalpel v tom obalu, abyste se neporanili. A skalpel vždy používejte, když pitváte. Jakmile nepitváte, tak skalpel položte, nedržte ho v ruce, protože tím ostrým koncem můžete někoho poranit. Ano? Stává se to opakovaně, takže proto na to neustále upozorňujeme. Se skalpelem nepobíhejte, nechte ho ležet na stole. Ano? Každý rok se nám stane tohle, že se nepodíváte, jak to dobře nasadit, tak prosím, vždycky sledujte, kam má mířit ta skosená plocha. Ano, čili tímto způsobem nasadíme a můžeme pitvat. Tak, anatomie se pitvá za použití určitých řezů. Tyto řezy jsou takzvané standardní, ale ne vždy je nutnost ty řezy takto udělat. V případě, že si potřebujete pomoc, můžete ty řezy udělat jakkoliv jinak. Ano. U těch řezů je samozřejmě nebezpečí, že můžete protnout nějaké struktury. Většina těch struktur nám běží podél, to znamená všechny příčné řezy, které se tady dělají, musí být pouze kožní a ne do hloubky. Ano? Není to, abyste věděli, kde se který řez provádí, to jenom pro představu, abyste věděli, kde přibližně se provádějí ty řezy. Pro vás je důležité vědět, že každý řez, který vedete, musí být veden s citem a mělce, abyste neprořízli struktury, které jsou pod nimi. Takže tolik anatomickým řezům. Ještě vpustím dovnitř opozdilce. Tak a teď si něco řekneme o cévách a o nervech. Už jsme samozřejmě ty věci slyšeli v přednáškách, ale znovu upozorníme. Napřed tedy promluvíme o tom, co nacházíme v podkoží. V podkoží nacházíte pouze povrchové žíly, doprovodné mízní cévy, které jsou ale tak drobné, že je neuvidíme, a kožní nervy. Co se týče žil, pod koží nacházíme povrchovou soustavu, na končetinách máme dvě soustavy, hlubokou a povrchovou, tedy hluboká doprovází tepny, jmenuje se stejně, obvykle jsou ty cévy zdvojené, v případě horní končetiny jsou zdvojeny až do podpaží. Takže jsou tenší a vy je vždycky uvidíte jako váza. Takže tady hezky vidíme váza radialia, váza ulnária, a mezi hlubokými žilami jsou často takové drobné spojky, které spojují mediální a laterální žílu. Tak celý ten systém má samozřejmě v sobě chlopně. Stejně jako povrchový systém. A u povrchového systému je potřeba umět na horní končetině několik zásadních struktur. Tak první z nich je vena cefalika, takzvaná hlavová žíla. Ano, kefalos. Hlava, to znamená žíla, která běží až k hlavě, na rozdíl od té druhé. Ano, odsud pochází ten název. Tak, všechny ty žíly začínají v rete venosum dorsale, na hřbetu ruky.
Na hřbetu ruky proto, že když něco zmáčknete v dlani, tak ta krev se z dlaně vytlačí. Jednak hlubokými žílami se vytlačí do předloktí, ale jednak se vytlačí na povrch. Ano, perforátory spojkami se vytlačí na hřbet ruky. A z hřbetu potom pokračuje a vy tu vena cefalika pak vidíte na laterální, čili radiální straně, až sem, aby se nám tady potom v trigonu klavipektorále zanožila do hloubky skrz fascia clavipectoralis. Ano, takže cefalika je na radiální straně, proto je tady taková pomůcka CR. Tak, vena bazilika. Kdy bazileo znamená král, královská, to protože ona se nachází na mediální straně. A král, když sedí na trůnu, tak se opírá právě tou ulnární mediální hranou o područky na svém trůnu. Takže proto bazilika královská. Ta na rozdíl od té cefaliky se zanožuje již v dolní čtvrtině předloktí, proráží zde fascia brachii v hiatus basilicus a pak ještě kus stoupá souběžně s hlubokou žilou, aby pak zaústila do véna brachialis, někdy až do véna axillaris. Ano? Takže tady je podstatné, že ona se sice zanoří poměrně distálně na paži, ale pak často ještě stoupá subfasciálně a ústí poměrně zase vysoko, proximálně na té paži a někdy až v axile. Tak, máte tady naznačené vene toracoepigastrice a costoaxillaris, což jsou drobné žilky, které v oblasti axily nám drénují přední a boční stěnu hrudníku a budou pro nás důležité spíš potom v rámci nějakých klinických stavů, o kterých budeme hovořit. Takže teď na pitevně je možná neuvidíte, ale jejich názvy potom pro nás budou později důležité. Tak, další žíly, které tu máme, je vena mediana cubiti, což je spojka mezi vena cefalika a vena bazilika. Znamená, část krve z vena cefalika prochází do vena bazilika takto středovou spojkou, které říkáme vena mediana cubiti. No a do ní nám někdy ústí vena mediana antebrachii, může ústit buď do ní, anebo ústí do vena bazilika, jak kdy, někdy nemusí být vytvořená, takže ještě vena mediana antebrachii, nejslabší ze všech těch cév. Tak, to jsou ty základní cévy, které bychom měli znát. Žíly jsou nejvariabilnější součást lidského těla, takže to umístění v rámci fossa cubitalis a propojení pomocí vena mediana cubiti může být různorodé. Uvidíte, že se to liší, není třeba znát žádná procenta, ale poukázal bych tady na tento důležitý perforátor, kterému říkáme vena perforans cubitalis, propojuje vena radiales a oblast buď vena cefalika nebo vena mediana cubiti. Tento perforátor se hodně také využívá v klinické praxi. Ano? Tak, a je 100% přítomný, čili vena perforans cubitalis, jediný perforátor horní končetiny, který byste měli znát. Tak je tady dotaz, jestli je vena cefalika a vena brachialis na fascia brachii. Když se podíváme tady na tenhle obrázek, tak hezky vidíme, jak to je. Vena bazilika proráží skrz fascia brachii do hloubky v tomto místě. Vena cefalika běží povrchově od ní a proráží až v oblasti trigonum clavipectorale, to znamená, ta proráží fascii až tady a ta proráží fascii, což je fascia deltoidea, fascia pectoralis, tady prorazí povrchovou fascii a zároveň prorazí do hloubky skrz clavipectorální fascii. Ano, vena brachialis je samozřejmě v hloubce, protože je hluboká. Tak, to byla odpověď na dotaz a my se můžeme posunout dál. Tady třeba na tomto obrázku vidíte i to, že vena cefalika se tady v té proximální oblasti může někdy trošičku zanořit pod fascii. Je to proto, že máme na končetinách ještě povrchovou fascii, tak jak jsme se učili na břiše. Fascia scarpae neboli stratum membranosum. Toto stratum membranosum máme i na končetinách, obklopuje i povrchové žíly, ale je tak tenké, že klinicky jednak anatomicky není dobře vidět, klinicky nevýznamné. Jediná oblast, kde se s tím můžete trošičku setkat, je tady. Takže na některých
obrázcích to můžete vidět, ale není to nic, o čem bychom měli mluvit nebo vědět, protože to nemá žádný dopad. Tady na druhém obrázku vidíte Retevenor zum dorsale manus, čili hřbetní žilní síti na ruce, kam se právě dostává krev z hřbetu prstů, ale i z dlaně a protlačuje se perforátory v mezikostních prostorách. A odsud právě začíná vena bazilika, vena cefalika, takže já když se vrátím tady k té zkratce, kterou jsem nedopsal, tak by vlastně ta zkratka měla být CRBU, kdy vena cefalika běží na radiální straně, vena bazilika na ulnární straně. Ano, mnemotechnická pomůcka, která by vám mohla pomoci. Na dolní končetině je to o něco složitější, také protože je to klinicky mnohem podstatnější. Opět máme povrchovou a hlubokou soustavu, kdy hluboká soustava jsou zdvojené žíly s chlopněmi, které doprovázejí tepny. Zdvojené bývají obvykle do úrovně fosa poplíté a někdy v 20% může být zdvojený i distální segment vena femoralis. Ano? Povrchové žíly jsou samozřejmě také s chlopněmi a navzájem je propojí perforátory. V oblasti kolene můžete najít ještě takový samostatný systém, který anatomicky prakticky nikdy dobře nevypitváme. Začne nás zajímat až ve chvíli, kdy je rozšířený. Říká se mu systém venosum laterale a není asi třeba, abyste o něm víc věděli, pokud nebudete flebologové. Takže dva systémy, povrchový a hluboký. I v tom hlubokém máme něco, čemu říkáme safenózní kompartment. Čím je ten safenózní kompartment dán? Ano. My to hezky vidíme tady na tom anatomickém obrázku. Kdy toto je vena saféna v rámci příčného průřezu stehnem. Tady bude fascia láta a tady nad tím je také fascie. A to je už zmiňované stratum membranosum tele subcutane, ano, které vyznáte jako skarpou fascii na břiše třeba a které máme po celém těle, ale pouze na břiše, na hrázi a trošku na dolní končetině v oblasti skrytých žil je výraznější. A my ho hezky můžeme vidět v ultrazvuku. Ano. Když si tady posunu k dalšímu obrázku, tak tady v ultrazvuku to krásně vidíte. Příční řez, vena saféna magna a pod ní silnější fascia láta a nad ní slabší zesílení ztrátu membranózum, kterému se říká v tomto místě fascia saféna. A prostor mezi tím se potom nazývá compartimentum saphenum, saphenózní compartment. Ano, a podle tohohle, co má připomínat egyptské oko, Kleopatřino oko, je ten správný název a můžete se podívat na bystu Nefertity, která je nyní v Berlíně umístěná, určitě hlavu Nefertity všichni znáte, jak má zvýrazněné oči, tak právě podle toho se tomu říká egyptské oko. Ano, a podle toho ultrazvuku poznáte, že céva, kterou jste našli, je vena saféna magna, případně vena saféna parva dané oblasti. Takže to jsme si řekli, jak je to s umístěním podkoží. No a teď ta vena saféna magna, odkud kam běží. Tak když se podíváme na obrázek, tak nám začíná opět vrete venózum dorsale, tentokrát pedis. To vytváří dvě žíly, které běží po okraji, něco, co na hřbetu ruky úplně nemáme. A je to vena marginalis medialis, z ní začíná vena saféna magna a na druhé straně bude vena marginalis lateralis. Tak, stoupá nám po mediální straně verce, čili vidíme i tady. V celé této oblasti provází nervus suralis, nervus afenus, mám se, nervus afenus. Někdy je skřížený s tou CO, někdy není skřížený, v každém případě je vždycky v intimním kontaktu a je to pro nás klinicky důležité ze dvou důvodů. Za prvé, pokud v rámci vena saféna magna provádíte nějaké zákroky při léčbě varixů, čili používáte buď chirurgický přístup, anebo endovaskulární, jdete dovnitř do té cévy a tu cévu ničíte pálením, používá se buď laser, nebo vyšší teplota, čili termoablace, nebo endovenózní laser, tak
zničíte tu cévu, abyste ji uzavřeli, protože je nekompetentní a dochází v ní k refluxu, čili k návratu krve, ale je nebezpečí poškození toho nervu. Ano, proto je třeba na to myslet a nesmí se ta teplota nebo ta energie, která se tam dává, a nesmí být příliš velká, aby postižení té stěny žíly se nešířilo dál na ten nerv. A druhá důležitá situace je, když se vena safena magnají distální segment na berci používá jako bypass na srdce. Ano, budeme o tom mluvit více na srdci, ale můžete vzít tento úsek, přenést na srdce a použít jako bypass. A při tom odběru hrozí nebezpečí poranění toho nervu a vznik parestézí a anestézí na dolní končetině. Takže pamatovat, na berci běží s nervus saphenus. Ano, na stehně už ne, protože nervus saphenus nám tady se vynořuje z hloubky v této oblasti, z canalis adductorius, takže na stehně už potom běží sama. Sice běží sama, ale máme tady nějaké přítoky. Celá tato oblast tady se nazývá confluens venosus subinguinalis. Ano, poměrně dlouhý název, který vám říká, že jsme pod úrovní tříselného vazu a je tady soutok více žil. A v tom místě se nám potom vena saphena magna zanoří do hloubky. Má tady dvě chlopně, ano, které mají i svůj název, protože funkce těchto chlopní je potom důležitá pro vznik refluxu. Když některá z těchto chlopní nefunguje, tak se pak vytvářejí různé druhy refluxu. Ano, takže máme tady valvula terminalis a preterminalis. Ukážeme na dalším obrázku a máme tady přítoky. Tak, přítoky, které běží takto souběžně, ano, to znamená buď tady nebo tady, tak těm říkáme vena saphena magna accessoria. No a buď běží vepředu, anterior, nebo běží vzadu, posterior, a nebo běží, když se podíváme na ten obrázek, takhle. To znamená, běží epifasciálně. Neběží v safenovém kompartmentu, ale běží nad fascia safena, povrchově od ní. Tak pak jim říkáme superficialis. Ano? Takže máte tři způsoby, jak tu vénu saphenu nazvat. Pokud by, nebo můžeme říct, že vlastně čtyři, protože pokud by byla přídatná saphena tady, tak se bude ještě nazývat cruris, ano, aby bylo jasné, že je pouze v oblasti BRC. Pokud bude na stehně, tak tam nemá žádný nezorný přívlastek typu femoris, ale je tam naopak určení, jestli je vepředu, vzadu, anebo jestli je povrchově. Tak kromě těchto, tady máme ještě další přítoky. A jsou to žíly, které se mohou takhle točit. Mohou se točit tak, nebo se mohou točit tak, ze předu a ze zadu. Vena circumflexa femoris. A pozor, máme anterior a posterior, čili jmenují se stejně jako ty vena saphena magna accessoria. Abyste si je nespletli s stejnojmenými žilami vena circumflexa femoris medialis a lateralis, což jsou hluboké žíly provázející stejnojmenné tepny. A my už známe arteria circumflexa femoris medialis, která zásobuje hlavici stehenní kosti v rámci kyčelního kloubu. Takže pozor na to, vena circumflexa femoris anterior a posterior jsou dvě povrchové žíly na stehně, ano, nemající svoje tepny. Tak a teď blíže k tomu confluence, k soutoku. A ještě než se k němu dostaneme, jenom si ukážeme, proč jsou pro nás důležité chlopně, a že i funkci chlopní můžete v ultrazvuku vyšetřit. Když se díváte na obrázek nahoře, tak to je pohled ultrazvukový pohled podélně na vena saphena magna. Ta barvička, tomu se říká dopplerovské zobrazení a ukazuje vám proudění krve. Takže krev ve vena saphena magna proudí a dole můžeme vyšetřit, co se stane, když se uzavře chlopeň. Ano, uzavře se chlopeň a pak najednou krev neteče a pak zase teče. Ano? Takže jednoduché vyšetření, čili je potřeba vědět, kde ty chlopně v určitém místě máte. V případě, že chlopeň nefunguje, tak vidíte tok krve, chlopeň se má uzavřít, ale najednou se tok krve obrátí, čili krev teče zpátky a vrací se reflux. Ano? Tohle je záležitost interny. Flebologie, ano, s anatomií to má společně jen to, abyste věděli, že jsou tady nějaké chlopně, které brání zpětnému toku krve. A v případě confluens venosus subinguinalis máme
ty chlopně dvě, valvula terminalis a preterminalis. Ještě než se k tomu dostaneme, jen se podívejte tady na tyhle stále obrázky z jednoho ruského atlasu, které ukazují velkou variabilitu žilního systému, proto i v učebnicích se těm žilám nevěnuje tolik místa, protože jak jsou velmi variabilní, tak i to názvosloví je různé. Takže vidíte rozdíl v tom, že můžeme mít více véné akcesorie, véné safené akcesorie mohou být i silnější u jednoho pacienta, u jiného nemusí být přítomny vůbec nebo jsou velmi slabé. A pak samozřejmě budou důležité ve chvíli, kdy dojde k nějaké inkompetenci těch chlopní, což může být z důvodu vrozeného anebo získaného po zánětlivě. Tak a tady se díváme na ten vystřižený detail. Vena safena magna nám ústí do vena femoralis. My té véně femoralis říkáme vena femoralis communis. Vena femoralis communis vzniká tam, kde vena profunda femoris se spojuje s vena femoralis. Ano? Tak. Takže prosím, věnujte pozornost tomu, že toto je vena femoralis communis. V klinické potom někdy se můžete setkat s tím, že se vena femoralis potom rozděluje na vena femoralis superficialis a profunda. Proč my toto nemáme rádi a nepoužíváme? Protože jakmile řeknete superficialis, tak to může v někom vyvolávat pocity a právě proto to flebologové nechtějí používat, že je to povrchová žíla, že je povrchově od fascie, což vena femoralis není. Ano? Takže v klinice se někdy této žíle říká vena femoralis superficialis, my ale jako anatomové to nepoužíváme, protože ten termín je zavádějící. Sice vyhovuje cévním chirurgům, ale nevyhovuje flebologům a je z anatomického hlediska není správný. Takže vena femoralis a vena profunda femoris se spojí a vytvoří krátkou vena femoralis communis, která potom vlaku na vasorum pokračuje jako vena iliaca externa. A do ní ústí vena safena magna. A vena safena magna tady prochází skrz fascii v hiatus safenus. Ano. Takže nám tady projde skrz fascia láta do hloubky. A ještě předtím, jak vidíte, přibírá nějaké přítoky. Tak, ty přítoky jsou buď to vena safena magna akcesory anteriora nebo posterior, může být jeden druhý, nebo oba, nebo žádný. Ano, nejčastěji to vypadá tímto způsobem, ale to nejčastěji je třeba méně než 20%. Takže vena safena magna akcesory anterior posterior. No a potom nějaké kratší cévy, které přicházejí z podbřišku a z ohanebních orgánů. Ano, takže tady máme vena circumflexa ilium superficialis, vena epigastrica superficialis a vena pudenda externa superficialis. Tak, kam ústí vena pudenda externa profunda? Už podle názvu bude ústit sem do hloubky, do vena femoralis communis, takže vena pudenda externa profunda ústí sem do hloubky. Ano, je tenká, ale nacházíme ji tady a při operacích je třeba na ní myslet a podvázat. Tak celému tomuto zaústění, tedy říkám poměrně složitě, confluens venosus subinguinalis. Ano, protože je to složité, tak v klinice se často používá termín crosse. A z toho potom výraz crossectomie, to znamená jedna z operací, při kterém přeříznete terminální úsek vena safena magna, abyste zabránili refluxu. V dnešní době je od crossectomie mírný ústup, protože se snažíme vyřešit ten reflux napřed lokálně, než celou žílu zničíte. Samozřejmě pokud má ten člověk těžké varixy, tak nic jiného nezbývá a odstraníte, provedete crossectomii, případně odstraníte kus nebo celou vena safena magna, čemu se říká stripping. A tím už bychom se dostali příliš do chirurgie, takže zpátky k anatomii. Tento koncový úsek, který se třeba v některých knihách také nazývá koketová žilní hvězdice, zejména na první lékařské fakultě, ale prosím, tento název nepoužívejte, protože mimo první lékařskou ten název nikdo nezná, nepoužívá, na rozdíl od termínu crosse. Ano? Ale správný anatomický název confluens venosus subinguinalis. Možná chlopně, ač tady nejsou namalovány, tak chlopně nacházíme vždy tady v terminálním úseku každého přítoku. A když některá z těchto chlopní
nebude kompetentní, nebude dobře fungovat, tak může dojít k refluxu do některé z těchto malých žil, takže u každého pacienta ten reflux vypadá trošku jinak. Nějaký dotaz tady k tomuto poměrně složitému tématu? My tomu věnujeme trošku víc prostoru než učebnice a jiné lékařské fakulty, to protože nevím, proč to učebnice anatomie zanedbávají, ale varixy trpí každý druhý nebo třetí člověk a jejich operace jsou poměrně časté. Tak, je-li všechno jasné, tak se ještě podíváme na celou tu oblast, kde confluence venosus subinguinalis nacházíme. Vidíme tady tedy hiatus saphenus, to kolem, ta fascia lata se také nazývá fascia cribrosa, protože co tady není úplně naznačeno, tak tady můžete mít otvory a skrz ty otvory dovnitř procházejí mízní cévy, protože tady nacházíme tříselné mízní uzliny, povrchové a hluboké a poměrně hodně mízních cév. Ano? Takže fascia cribrosa je název fascia lata v oblasti kolem hiatus saphenus. Tak, vena saphena parva, to znamená ta druhá zásadní céva. Začíná jako vena marginalis lateralis a nějaké perforátory, které do ní ústí v této oblasti. Pak běží za kotníkem laterálním na rozdíl od vena saphena magna, která běží před mediálním, tak vena saphena parva běží za laterálním kotníkem. Běží spolu s nervus surrealis. Tady je potřeba si říct, že ten nervus surrealis tu vena saphena parva prakticky nikdy nekříží, běží intimně vedle sebe. A vena saphena parva se obvykle jako bypass nepoužívá, ale naopak nervus surrealis se odebírá jako nervový štěp. Když potřebujete někde nahradit kus nervu, tak je třeba na to dbát a vědět, že tyto struktury spolu běží. Ano? Tak, vena saphena parva by se měla zanořit do fossa poplitea a tam vlévat do vena poplitea, což taky obvykle dělá. To místo průchodu fascií je někde tady v té proximální třetině a zanoří se a vlévá sem. Ale často má pokračování takhle směrem nahoru na stehno, no a tam se s tím něco děje, s tou žilou, buď takhle přeběhne do vena saphena magna, jako třeba vena circumflexa femoris posterior, nebo zmizí v hloubce do nějakého perforátoru, čili žíly, která nám to propojuje do vena profunda femoris, ano. Nebo udělá něco jiného, těch možností asi pět. Ano. Myslím si, že není třeba, abyste se tím úplně v detailu zabývali. Důležité je vědět, že na zadní stranu stehna pokračuje část vena saphena parva a má velmi divný název. Říkáme tomu extensio cranialis, ano. Čili proximálním směrem pokračuje extensio cranialis vene saphenae parvae. Ve starších knihách můžete najít jako Hirtlovu vena femoropoplitea. Směr toku krve je nahoru, není dolů, ale je nahoru. Ano, ta krev takhle obvykle ve zdravém stavu takhle pokračuje nahoru. No a buď do vena saphena magna, nebo do vena profunda femoris, případně ještě třetí směr je do vena glutea inferior. Ano, nějakým způsobem. Těch způsobů zakončení je více. No a ta nám zase běží dohromady s nějakým jiným nervem a ten nerv, který tady takto sestupuje, je kožní nerv na zadní straně stehna, nervus cutaneus femoris posterior. Ano? Takže vidíte, že opět to není úplně jednoduchá situace. Když se podíváme tady na obrázek dolů, tak opět vidíme nějakou povrchovou žílu. A tady ne tak hezky zřetelně, ale vidíme fascia cruris, fascia saphena, takže opět takové egyptské oko. Tady zrovna v tomto obrázku je nějaká vena saphena parva accessoria ve stejném kompartmentu, jak vidíte, tohle dole je kost, ano, tohle je tibie. Tak a mezi vena saphena magna a vena saphena parva, zejména na bérci, bývají takhle spojky, vene intersaphene. Ano, uvidíme a pitevně také. Tak, abych nezapomněl, i ve vena saphena parva nacházíme valvula terminalis a preterminalis, jejichž kompetenci vyšetřujeme.
Je tady dotaz. Jen extensio cranialis jde spolu s nervus cutaneus femoris posterior. Přesně tak, ten nervus cutaneus femoris posterior podle knih končí někde tady. Jednou studií z loňského roku bylo zjištěno, že v 10% sahá až sem, ale to prosím vás, nechci, abyste se učili, nikdo vás to nebude zkoušet, a ve 3% sahá až sem. Což samozřejmě je důležité v klinice, pokud tady operujete povrchově a máte pocit, že svodná anestezie nervus cutaneus femoris posterior vám bude stačit tady a tady v oblasti dolní svodná anestezie nervus surrealis, no a pak zjistíte u 10% pacientů, že to nestačí, tak je třeba opíchnout i ten druhý nerv. Ano, ale to už je taková sofistikovaná anatomie pro ARO, takže to teď necháme stranou. Takže pouze na stehně je pro nás důležitý vztah extensio cranialis venas a fene parve a nervus cutaneus femoris posterior. A vidíte, že ta anatomie není jen tak jednoduchá. A zase obrázek, který nám ukazuje různé stavy, to znamená jednak rozdíly v počtu větví, jednak rozdíly v zanoření do fascia cruris. Ano, jak vidíme tady. Tak, pokud tady nacházíme nějakou druhou, čili akcesorní cévu, jako tuto, tak na ní často bývají perforátory. A tuhle žílu už dokonce namaloval Leonardo, takže si ji říká také Leonardova žíla, ale to je jenom taková zajímavost. Takže eponyma v anatomii nejsou jen po Achillovi a slavných anatomech a histolozích, ale také po jednom malíři. Mezi povrchovými a hlubokými žílami nacházíme perforátory. Na horní končetině jsme si řekli, že máme tedy jeden perforátor, důležitý, tedy máme jich více, ale ten důležitý, co byste měli znát, nacházíme ve fossa cubitalis. Na dolní končetině těch perforátorů popsáno 50 až 130. Naštěstí nemusí to všechny znát. Jmenují se podle polohy, takže máme perforátory, které jsou na noze, kolem kotníku, na berci, kolem kolene a na stehně, to je jednoduché rozdělení. No a pak jsou nějaká další speciálnější rozdělení, která opravdu nemusíte jako studenti anatomie znát. Proč jsou pro nás důležité? Protože převádí krev z povrchu do hloubky. Když došlápnete nohou, tak opět musíte vytlačit krev z nohy. Část teče hlubokými žílami, ale většina se protlačí z chodidla směrem na hřbet, ano? Čili v těchto perforátorech chlopně nejsou. To je jediná výjimka. Perforátory nohy nemají chlopně. No a potom to teče povrchovým systémem a vrací se to postupně zpátky pomocí perforátoru. Když nám ale chlopeň, která vždycky v každém perforátoru je, selže, tak krev, která obvykle teče takto, protože 20% krve jde po povrchu, 80% hloubce a postupně ji tam přibývá, tak dojde k tomu, že krev teče na povrch a tady nahoře se nám ty cévy začnou roztahovat, začnou se vytvářet městky, čili varixy. Ano, takže i v perforátorech jsou chlopně. No a těch perforátorů, ta jejich anatomie je poměrně složitá. Můžeme si na to udělat někdy speciální seminář, když by vás to zajímalo. Tady na obrázku máte přibližně naznačeny, kde jsou. Důležité je, abyste věděli, že jsou po celé délce té končetiny a v klinice se můžete setkat s nějakými eponymy. Ano, sice ty perforátory mají anatomické termíny, ale než ten termín řeknete, v případě třeba koketové perforátoru vena, perforans cruris, protože na berci, posterior vzadu, a tibialis, protože je na tibiální straně zadní plochy berce, tak je jednodušší asi říct v klinice koketův perforátor. Takže my se můžeme podívat, že třeba ty koketovy perforátory jsou tady tyto tři, které se nacházejí, nebo které nám propojují vena saphena magna accessoria posterior cruris, potom do hloubky s vene tibiales. Ano? Posteriores. Tak, takže a dokonce přesně víme, kde se ty perforátory nacházejí, abychom je pak dokázali ošetřit chirurgicky, jako to dělal Koket, anebo mini-invazivně, či nějakým spálením pomocí laseru nebo vysoké teploty. Takže pro nás by je důležité, abyste si zapamatovali tři
druhy perforátorů. Koketovi v dolní třetině berce, Boydův pod kolenem a Dodův na stehně, často kolem Hunterova kanálu. Ano? Takže dole Koketův, uprostřed Boydův a nahoře Dodův perforátor. To jsou ty, s nimiž se v klinice nejčastěji s těmi jmény setkáte. Ano? A detailní anatomie samozřejmě je mnohem složitější. Tak, nějaký dotaz? Tak jestli nemáte dotaz, tak přeskočíme do druhé části podkoží a to jsou nervy, které tady nacházíme. Jsou to senzitivní nervy a tady jenom připomínám několik obecných termínů. Jednak je to arteria radicularis, čili dermatom, který se samozřejmě na obrázku ukážeme tady a měli byste vidět, jaké dermatomy, kde na končetině nacházíme a uměli toto i případně namalovat. Ano? Takže když se podíváme na horní končetinu, tak víme, že na horní končetinu nám běží dermatom C5 až T1 a hezky nám takhle obřádá končetinu ze střední čáry ze předu dokola a zase zpátky. Ano, takže to jsou dermatomy na horní končetině, dermatomy na dolní končetině, končetinu obdobným způsobem opřádají, ale jsou zejména v rámci stehna běží trošku šikma a teprve v rámci berce a nohy se nám srovnají. Ano, takže tady máme potom úroveň od L1 až po S2. Ano, L1 až S2, protože S3 až S5 nacházíme tady v perianálně a perigenitálně. Třeba S2 až S4 nervus pudendus. No, takže tady potom vidíme tuto oblast, zejména třeba L5, tomu se často říká, že běží jako lampas, to znamená takový ten ozdobný pruh na kalhotách, který se stupuje tímto způsobem dolů. Ano. Takže to jsou dermatomy, čili are radiculares, část kůže zásobená z jednoho míšního nervu, čili z jednoho míšního segmentu. Area nervína je oblast zásobená jedním nervem. To znamená, dojde-li k poškození jednoho nervu, projeví se to v jiné oblasti, protože víme, že jeden nerv má zásobení z více míšních segmentů, z více kořenů. Ano? Příklad nervus ulnaris C8 až T1. Zatímco senzitivní oblast nervus ulnaris se nachází, ukážeme si to tady na tom obrázku, nějakou hezkou barvou nervus ulnaris máme senzitivní oblast zásobení tady, ano, ale C8 až T1 nacházíte na ruce, se podívejme, C8 až T1, celá ta oblast je nejenom na ruce, ale nachází se i na předloktí a na paži, ano. Takže rozdíl mezi are radiculares, čili dermatomy, a are nervine, čili oblastmi, které zásobuje jeden nerv. A pro nás je to samozřejmě pak důležité i klinicky, protože ta area radicularis je oblast, do které se nám promítá nějaká bolest, která vychází i z orgánů, protože ta vlákna z orgánů a z kůže konvergují u míchy, při vstupu do míchy a pokud jsou velmi drážděná ta viscerální vlákna, podráždí, přenese se to podráždění na kožní vlákna a bolest se nám potom může vystřelovat. A v případě toho nervus ulnaris a teda lépe C8 a T1, to jsou oblasti, do kterých nám to vystřeluje při infarktu srdce. Proto infarkt srdce bolesti cítíme na hrudi, v zádech mezi lopatkami a v levé horní končetině až do levého malíčko, kam nám sahá právě segment C8 T1. Takže to je headová zóna, která využívá ty arterie radiculares a are nerví. No, ale my se teď budeme věnovat těm are nerví, ne? Protože ty jsou pro tu horní končetinu a dolní končetinu teď pro vás zásadní, protože odpovídají těm nervům. Toto jsou obrázky, které byste měli umět namalovat. Ano? Jak k tomu přistoupit?
Tak jednak máme nervy, které jsou samostatné nervy z plexus brachialis a na dolní končině z plexus lumbalis a crest, které se jmenují nervy kutánejí a zásobují přímo jenom nějakou oblast. Ano? Tak v případě fasciculus medialis, plexus brachialis, je to nervus cutaneus antebrachii medialis a nervus cutaneus brachii medialis. Ano? Dva samostatné nervy z fasciculus medialis. Takže tím jsme vyřešili celou mediální stranu. Pak už žádný takový nerv není a máme pouze kožní větve z již existujících smíšených nervů, které vy znáte už jako nervy, které jsou také motorické, protože zásobují nějaké svaly. A to je nervus cutaneus antebrachii lateralis, což je větev z nervus musculocutaneus. Ano, čili nervus musculocutaneus zásobuje svaly na paži a kůži na laterální straně předloktí. Nervus cutaneus brachii lateralis a pozor, tady máme inferior a superior. Čili tady jsou dva menší nervy. Inferior je větev z nervus radialis, který zásobuje také svaly v dané oblasti. Superior je větev z nervus axillaris, který zásobuje samozřejmě musculus deltoideus, takže kůži v jeho oblasti zásobuje i nervus axillaris. Na zadní straně je to jednoduché, protože svaly z zadní skupiny paže a zadní skupiny předloktí inervuje nervus radialis. Takže i vzadu máme nervus cutaneus brachii posterior a nervus cutaneus antebrachii posterior. A protože je to vzadu, jsou to vždycky větve z nervus radialis. Tak, to jsou nervy, které se jmenují cutanei. Potom máme nervy, které to ve svém názvu nemají. Je to ramus superficialis, nervi radialis, ano, důležitá kožní větev, která běží až přes foveola radialis v této oblasti. A potom už jsou to větvičky menších nervů. Ano, v rámci ruky je to potom ramus palmaris z nervus medianus a z nervus ulnaris, čili tady to zásobení dlaně je poměrně jednoduché a hranice, jak vidíte, běží obvykle tady mezi třetím a čtvrtým prstem. Ano? Obvykle hranice je mezi třetím a čtvrtým prstem v rámci dlaně. V rámci hřbetu ruky je to trošku složitější. Na hřbet ruky nám vstupuje jednak ramus superficialis nervi radialis, ano, o kterém jsme už mluvili. Dále z nervus ulnaris jsou to nervi digitales dorsales. A hranice je dána tady obvykle třetím, druhým a třetím prstem, jak tady vidíte, druhým a třetím prstem. Někdy může být i třetím a čtvrtým. Jo? Tady i ta hranice v dlani se mohou se někdy posunout jako jedna z variací, ale obvykle to bývá tímto způsobem. Tak a tady poslední zvláštnost jsou nervy digitales palmares, nervy mediani, které nám přesahují z dlaně až na hřbet 3,5 prstu. Ano? To znamená oblast vašich nechtových lůžek 3,5 prstu a přilehlé části těch koncových článků inervuje nervus medianus z dlaně. Stejně tak cévy hřbetu nejsou tak dlouhé jako nervy na hřbetu ruky. Ano, ty, které jdou z dlaně, tak jsou delší, výraznější, dosahují až na konec ruky. Tak, a pak tady máme dvě výjimky, a to jsou nervy intercostobrachiales, ty inervují axilu. Většinou je to jeden, někdy dva nervy intercostobrachiales, což jsou spojky z obvykle z T2, někdy z T3,
Čili nervus intercostalis secundus, případně tercius, dává spojku, která běží axilou napříč a inervuje tuto oblast. Klinicky velmi důležité tenké nervy, když odstraňujete mízní uzliny v podpaží kvůli nádoru mléčné žlázy, jak si ještě pak budeme říkat, tak tyhle nervy jediné běží napříč, leží v cestě a jsou často při té operaci odstraněny a pak vyvolávají anestezie a parestezie v dané oblasti. No a pak tady máme nervy, které jsou z plexus cervicalis, kožní nervy z plexus cervicalis, nervy supraclaviculares, které nám zasahují na rameno. Ano. Takže to jsou nervy, které jsou úplně z jiné pleteně, z plexus cervicalis. Tak, máte nějaký dotaz tady k tomu, prosím? Je třeba, abyste to uměli ukázat na končetině, která je ta oblast zásobená tímto nervem, případně namalovat zhruba tento obrázek. Tak, dotazy žádné, výborně. Takže se můžeme posunout na dolní končetinu. Tak, a jak to máme na dolní končetině? Tak, opět tady budeme mít nějaké nervy, které mají svoje vlastní názvy, ano? Tak, je to nervus cutaneus femoris lateralis, což je větev plexus lumbalis, ano? Prochází, jak víte, skrz lacuna musculorum a zásobuje nám přední a boční stranu stehna. Tak, potom nervus cutaneus femoris posterior, což je pro změnu větev plexus sacralis, vychází v foramen infrapiriforme a zásobuje zadní stranu stehna. A už jsme si říkali, že s ním běží extenzio cranialis venes a fene parve. Tak, to jsou samostatné nervy cutanei. Potom jsou samozřejmě nervy cutanei větve z nějakých nervů. Ano? Takže se tady můžeme podívat na rami cutanei anteriores, větve z nervus femoralis pro přední stranu stehna a ramus cutaneus nebo rámy cutanei mediales, někdy také z nervus obturatorius. Čili zásobili jsme celé stehno, které je mediálně vepředu a laterálně nervované z plexus lumbalis a vzadu z plexus sacralis. Ano? Tak, když přeběhneme na berec, tak na berci máme nervus cutaneus sure lateralis, větev z nervus fibularis communis, čili z plexus sacralis, a máme také nervus cutaneus sure medialis, který má mnohem menší inervační oblast. Tak. Ten nervus cutaneus sure medialis pro nás je zajímavý tím, že když se spojí s další větví, a si to můžeme takhle namalovat, máme nervus ischiadicus. Nervus ischiadicus vydává fibularis communis. Když se tady budeme dívat zezadu, ano, zezadu na levou stranu. A nervus tibialis. A teď tyto struktury, které dál pokračují, vydávají senzitivní větve. Ano. Tak, nervus tibialis vydává nervus cutaneus sure medialis a nervus fibularis communis vydává ramus communicans. Ten ramus communicans se nazýval fibularis a teď podle úplně nového názvosloví se ten nerv nazývá ramus communicans. Ano. Tak, ještě to v žádné knize není uvedeno, ačkoliv už je to 2,5 roku platný název a ani spousta lidí o tom neví. Takže můžete říkat ramus communicans fibularis nebo ramus communicans suralis, ne, nebudeme na tom tak bazírovat, protože je to nový název. Ale je to tak. No a z toho nám vzniká dohromady nervus suralis, ano. A ten potom běží, jak jsme si říkali, z vena safena parva, takže to je nervus
surrealis, česky zalítkový nerv, ano, ten, co se používá na nervové štěpy. Takže ten vzniká tímto složitým způsobem. Další zajímavý nerv je nervus aphenus, což je větev z nervus femoralis. Ano, prochází skrz canalis adductorius, jeho část proběhne ven a pokračuje z vena saphena parva. Takže nervus aphenus, kožní nerv z nervus femoralis. Takže tím jsme vyřešili bérec, na němž máme dva nervy, které mají svůj specifický název, a nervus cutaneus ure lateralis. Když se podíváme na nohu, tak na noze máme také nervy cutanei, které jsou větve, nervus cutaneus dorsalis lateralis, větev z nervus surrealis, a nervus cutaneus dorsalis medialis a intermedius, větve z nervus fibularis superficialis. Na hřbet nohy nám ještě trošičku zasahuje nervus aphenus, jak vidíme tady, ano, ten nám trošku sahá na hřbet nohy. A také tady na hřbetu nohy máme tento malý prostor mezi prvním a druhým prstcem, který inervuje nervus fibularis profundus. Ano. Nervus fibularis profundus je motorický nerv pro přední skupinu na bérci, pro svaly na hřbetu nohy a pro kůži v první meziprstcové štěrbině. Ano, čili pozor, máme tady celkem 5 nervů na hřbetu nohy. Nervus cutaneus dorsalis lateralis, medialis intermedius a pak větvičky z nervus fibularis profundus a z nervus saphenus. V rámci chodidla je to jednodušší, tam máme jenom nervus plantaris medialis a ramus superficialis nervi plantaris lateralis. A pro patu větvičky rámí kalkánejí, ano. Všechny tři tyto nervy jsou větve z nervus tibialis. To znamená, chodidlo inervuje nervus tibialis. A to tak, že patu rámí kalkánejí mediales a potom mediální a laterální stranu nervus plantaris lateralis, jeho rámu superficialis laterálně a nervus plantaris medialis mediálně. Tak, a poslední, co nám zůstalo, je oblast hýžďová a oblast třísla a pod tříslem, kde vidíme nějaké nervy. Tak, z plexus lumbalis máme nervus ilioinguinalis a ramus genitalis nervi genitofemoralis. Nervus ilioinguinalis prochází tříslným kanálem, takže nám inervuje kůži potom v rámci hrázové krajiny, kolem šourku a na hřbetu pije a přilehlé části. Ramus femoralis nervi genitofemoralis prochází skrz laku na vazorum a inervuje malou část na přední straně stehna. Třetím nervem z dané oblasti je nervus iliohypogastricus, který má dvě větve, přední a boční, takže jako vidlička nám, která je nasazená na spína iliaca anterior superior, nám inervuje oblast v třísle a oblast proximální, laterální a anterolaterální části stehna malou. Ano? Takže to jsou tři nervy, které nacházíme tady v této oblasti. No a teď zezadu máme z plexus lumbalis nervi clunium inferiores, což jsou větve z nervus gluteus inferior, ano, nervi clunium inferioris, kdy slovo clunes znamená hýždě latinsky, takže nervi clunium jsou nervy hýždí, takže nervi clunium inferiores. A pak pozor, úplně jiné nervy, a to jsou zadní větve míšních nervů, ano, pozor, zadní větve míšních nervů. To znamená, víte, že jejich motorické větve inervují hluboké zádové svalstvo a jejich senzitivní větve inervují kůži na zádech. A ty nám přebíhají, jak tady hezky vidíte nahoře, tak přebíhají přes krysta iliaka a zásobují většinu hýžďové krajiny. Nervi clunium superiores a médii, ano, z zadních větví míšních nervů L1, L3 a S1, S3.
Takže podobně jako na rameni přicházely větve z jiné oblasti, tak i teď je to tady takto uděláno, že sem přicházejí z hora větve z zadních větví míšních nervů. Ano? Tak, je tady otázka, máme umět plexus cervicalis? Ne, máte jenom umět nervy supraclaviculares, které jdou na rameno a vědět, že jsou to větve z plexus cervicalis. Ano? Víc? Ne. Tak, nějaké dotazy k tomuto? Jestli ne, tak si dáme přestávku do 10.10 a budeme pokračovat průběhem céfa nervů na končetinách. Nyní se tedy budeme věnovat průběhu cév a nervů na horní končetině. Ano? Tak, co se týče cév, víme, že horní končetinu tedy zásobuje arteria subclavia, arteria axillaris, to znamená větve, které nám vycházejí z oblouku aorty a na straně pravé strunku z brachiocephalicus, ale my uvidíme až arteria subclavia a potom arteria axillaris tímto způsobem. Na levé straně arteria subclavia odstupuje jako samostatná větev z oblouku. Tak, pak pokračujeme v ose končetiny přes arteria brachialis, která se nám potom rozdělí arteria radialis a ulnaris a končí v dlaní jako arcus palmare, superficialis a profundus. Ano? Něco, co už znáte. Tak, teď co vědět o arteria subclavia? Arteria subclavia nám vyběhne z fissura scalenorum a běží nad prvním žebrem, čili prochází skrz fissura scalenorum na rozdíl od žíly. Ano? Fissura scalenorum je tady viděna na obrázku, jak si ukážeme. Tvoří musculus scalenus anterior vepředu a musculus scalenus medius tady za ní vzadu, vy už to znáte z osového skeletu, takže skrz fissura scalenorum potom prochází arteria subclavia a plexus brachialis. Vena subclavie, ta běží před. Ano, také na prvním žebru máme sulcus vene subclavie, za ním tuberculum musculi scaleni anterioris a za ním sulcus arterie subclavie. No a přechodem přes první žebro nám potom mění název na arteria axillaris. Ano? No a z arteria subclavia bychom v rámci pitevny měli znát jednu jedinou větev, která nám tady takhle běží. Ukážeme si ji třeba takhle červeně. A je to arteria suprascapularis, která potom běží do incizura, nad incizura scapula a do incizura spinoglenoidalis. Takže arteria subclavia běží dohromady z plexus brachialis, stejně jako arteria axillaris běží dohromady z plexus brachialis. Ano? Takže my si můžeme potom vlastně udělat takový systém nervově cévních svazků. Takže nervově cévní svazky struktury, které běží v jednom společném obalu a co teda ty nervově cévní svazky spolu tvoří. Máme tady plexus cervicalis plus arteria plexus brachialis samozřejmě. Plexus brachialis plus arteria subclavia úplně stejně potom plexus brachialis arteria axillaris. Ano? Vy už nám ten plexus brachialis v tomto případě vytváří tři fascikuly, které se jmenují právě podle průběhu arteria axillaris, jestli jsou mediálně, laterálně nebo dorzálně. Tak, o arteria suprascapularis jsme si tedy řekli, že probíhá nad ligamentum transversum scapulae superius, čili nad incizura scapulae, ano, a ještě předtím tady na začátku vybíhá z první části z pars intrascalenica arteria subclavia, čili běží mimo fissura scalenorum předem, ano. Tak, to je arteria suprascapularis, jiné větev z arteria subclavia znát nemusíte.
Tak, vlastní arteria axillaris, když se teď dostaneme do hloubky, je tedy pokračování od prvního žebra, přeběhne přes okraj prvního žebra a pod klíční kosti a dostává se do axily. A bude nám končit tady v tomto místě, to znamená v místě dolního okraje musculus latissimus dorsi a začátek je tedy někde tady v místě prvního žebra a podbíhá klavikulu. Celá ta oblast je schována za musculus pectoralis minor. Takže když se podíváme sem, vidíme musculus pectoralis minor a tady vidíme začátek a někde tady by byl potom konec arteria axillaris. Takže podle toho to potom dělíme na první, druhý a třetí úsek, to znamená suprapektorální, retropektorální a infrapektorální. Takže máme tři úseky, stalk musculus pectoralis minor a z toho jsou potom patrné větve. Větve z prvního úseku, větve z druhého úseku, což je z prvního úseku tedy arteria thoracoacromialis a thoracica superior, z druhého úseku je to větev arteria thoracica lateralis a subscapularis. Subscapularis, jak víte, se dělí na arteria circumflexa scapulae a thoracodorsalis. A ze třetího úseku potom dvě arterie circumflexe humeri anterior et posterior. Ano? Takže z každého toho úseku vždycky vycházejí dvě větve. Tak, a teď si povíme o těch podstatnějších. Takže arteria thoracica lateralis nám běží po musculus serratus anterior. Ano, na obrázku jestli vidíte tady. A když běží po musculus serratus anterior, tak s ním musí samozřejmě běžet i nějaký nerv, který tady není, to je dobře vidět. A dostaneme se tudíž k nervově cévnímu svazku. A ten nervově cévní svazek se bude jmenovat arteria thoracica lateralis plus nervus thoracicus longus. Ano, inervaci vy už znáte, takže žádný problém by vám to tady nemělo dělat. Tak, další cévou arteria subscapularis. Ano, arteria subscapularis je poměrně krátká céva. Vidíme ji tady, krátká, tlustá a vydává dvě větve. Ano, jednak je to arteria circumflexa scapulae, která probíhá skrz foramen omotricipitale a běží tam sama. A pak druhá, která pokračuje v ose arterie subscapularis dolů. A to je arteria thoracodorsalis a běží se stejnojmenným nervem. Ano? Takže tady potom máme někde a zase v obrázku není. Takže tady někde běží stejnojmenný nerv, nervus thoracodorsalis. Takže my si můžeme přidat další a to je a tentokrát sem, protože ten název je stejný. Ano, a to je arteria plus nervus thoracodorsalis. Takže vidíme, že máte nervově cévní svazky, které mají úplně rozdílný název, podobný název či stejný název. Ano, a je potřeba tomu pak věnovat zvýšenou pozornost. Takže to je arteria subscapularis. Arteria circumflexa humeri posterior, větev z třetího segmentu, nebo spars infrapectoralis arterie subclavie, tak tu vidíme tady vzadu, jak se objevuje v trigonum humerotricipitale, čili běží do foramen humerotricipitale a zásobuje potom musculus deltoideus a běží tam společně s nervus axillaris. Ano, a ten nerv je tady vidíte, nervus axillaris. Takže máme další nervově cévní svazek a to je arteria circumflexa humeri posterior, kterou vy znáte jako cévu, která zásobuje hlavici pažní kosti a může být poraněna při zlomení colum chirurgicum a nervus axillaris.
Takže to je nervový celní svazek do foramen humero tricipitale. Tak, co nám zůstalo za cévy, které nám tvářejí nervové celní svazky? Arteria toracoacromialis, což je větev, která se nám rozděluje na čtyři další větve v této oblasti. A to je ramus deltoideus, ramus clavicularis, ramus acromialis a rami pectorales. A tyto rami pectorales potom běží společně s nervy pectorales. Takže další nervový celní svazek, který tady v obrázku dobře nevidíme, je rami pectorales arterie toraco acromialis plus nervi pectorales. Ano, takže je otázka, kam je chcete zařadit, ale asi je můžeme zařadit sem do této skupiny, protože se jmenují stejně. Ano, rami pectorales arterie toraco acromialis a nervi pectorales. Tak, arteria toracica superior je poměrně tenká variabilní céva, kterou ne vždycky dobře uvidíme do oblasti prvního druhého mezižebří. Arteria circumflexa humeri anterior je tenká céva, která vede na přední stranu pažní kosti. Ano. Tak, a co nám tady zůstalo, jsou drobné cévy, které běží do musculus sub scapularis, no, které budeme vidět někde tady. A to jsou rámy subscapularis. Takže to, co tady ještě nemáme, a jsou to opravdu drobné cévy, rámy subscapularis. To jsou drobné cévy, které běží se stejnojmennými nervy do musculus subscapularis. Takže aby tady nedošlo k nějaké mýlce, tak arteria subscapularis, ano, je velká céva, jak jsme si řekli, která se rozděluje na dvě větve a jedna z nich, arteria toracodorsalis, běží z nervus toracodorsalis a rami subscapularis. Jsou drobné tepené větvičky, které běží z nervus subscapularis do stejnojmenného svalu. Ty nervy jsou většinou dva, nervus subscapularis superior a inferior, takže i ty cévy bývají dvě. Ano, ramus subscapularis, nervus subscapularis, většinou superior a inferior. Což už je ale takový malý detail, jenom pro milovníky anatomie. Tak, nějaký dotaz k arteria axillaris a větvení arteria axillaris? Tady je otázka, je problém, pokud máme nesundávací skalpel? Myslím si, že to problém není, je důležité jen, abyste ho měli naostřený. Ano? Čili musíte si ho někde nabrousit, nebo případně si ho můžete nabrousit tady u nás pomocí ručního brousku. Tak, arteria axillaris tedy pokračuje jako arteria brachialis, když přeběhne z axily ven přes dolní okraj musculus latissimus dorsi a běží po paži. Už víte z řezu paže, že běží spolu s nervus medianus v septum intermusculare brachii mediale. Ano, takže máme další nervově cévní svazek. Rami subscapularis vycházejí z pars infrapectoralis. Vycházejí z pars retropectoralis, někdy infrapectoralis, záleží. Pardon, jsem nazdílal špatný obrázek. Takže my si se můžeme přidat další. A to je arteria brachialis. Běží s nervus medianus. Ano. Takže velký nervový cévní svazek paže. V septum intermusculare brachii mediale.
Jaké větve máme z arteria brachialis? Tak jednak je to arteria profunda bráchií, která se nám odvětvuje poměrně vysoko v této oblasti. A váza profunda bráchií běží z nervus radialis. Ano, tady máme pohled ze zadu, kde nám potom běží mezi caput laterale musculi tricipitis bráchií a tam tedy běží v sulcus nervi radialis, čili v canalis radialis. Ano, canalis radialis. To znamená, že si se můžeme napsat další nervově celní svazek a to je arteria profunda brachii plus nervus radialis. Ano. Tak, zatím žádné dotazy, všechno jasné. Tak. A tady na obrázku uzavřenějším vidíme opět váza profunda bráchy nervus radialis. Tady nahoře jsme viděli nervus axillaris a váza circumflexa humerii posteriora. Tak, arteria profunda bráchy potom pokračuje a větví se na arteria collateralis radialis a arteria collateralis media a přispívá také k zásobení loketního kloubu. Tak arteria brachialis končí rozvidlením ve fossa cubitalis. Ano. Ve fossa cubitalis se dělí na arteria radialis a arteria ulnaris, kde my to hezky uvidíme. Arteria radialis je takhle povrchové pokračování a je tenší, zatímco arteria ulnaris je hlubší pokračování a bude za chvilku dávat další větev. Ano. Z hlediska topografické anatomie pěkně vidíte, jak tady podbíhá aponeurosis bicipitalis a zároveň přebíhá tady tendo musculi bicipitis bráchy, čili tu tlustou uponovou šlachu na tuberositas radii. Ano. Takže to je topografie v této oblasti. Tady ještě jednou lépe vidět větvení a vidíte arteria radialis tady. Tady se nám potom začíná objevovat ramus superficialis nervi radialis. Takže možná spíš takhle žlutě ramus superficialis nervi radialis. Ramus profundus, ten nám vnikl tady do supinátorového kanálu. A vidíte nervus medianus a nervus medianus vznikne do pronátorového kanálu, to znamená dál nepokračuje ten nervově cévní svazek, jak končí ve fossa cubitalis. Tak. Máme tady nějaké dotazy. Rami subscapularis, jestli běží z nervy subscapularis. Ano, to je pravda. Arteria subscapularis neběží s žádným nervem. A jakmile se rozdělí na nervus toracodorsalis a arteria circumflexa scapulae, tak se k arteria toracodorsalis přidá nervus toracodorsalis. Ano, proto jsme si také k arteria subscapularis žádný nerv nedávali. Nervy subscapularis, jestli se vytví z plexus brachialis, fasciculus posterior nebo struncus, to samozřejmě závisí, jestli je to ramus superior nebo inferior. Takže jeden je struncu a jeden je z plexu. Ano, ale to už jsou opravdu detaily pro neurochirurgii, pro vás nejsou zásadní. Tak, takže tady máme arterie radialis. Tu jsme si tady řekli, že se odvětví z arteria brachialis a postupně se k arteria radialis přidá ramus superficialis nervi radialis. Takže potom v této oblasti běží spolu. Ano. Arteria ulnaris, ta proběhne v hloubce a my to tady už máme naznačeno, proběhne v hloubce, tady vydá arteria interossea communis, v hloubce fossa cubitalis, arteria interossea communis se potom dělí na dvě, a to je arteria interossea anterior a arteria interossea posterior, aby ta
interose a posterior si zasloužila ten název posterior, tak musí prorazit skrz membrána interose a na zadní stranu. Ano. Tak a tím a arterie ulnaris potom pokračuje dál a vytváří nám tady také nervově cévní svazek spolu s nervus ulnaris. Takže teď si zhrneme ty nervově cévní svazky, které nám vzniknou na předloktí. Arterie brachiály se tedy rozdělí na arterie radialis. A k arterie radialis se přidá ramus superficialis, nervi radialis, tady je senzitivní nerv, ano, o kterém jsme před chvíli mluvili. A pak běží k foveola radialis, kde arterie zaběhne do hloubky a nerv se zase oddělí a běží povrchově, ano. Arterie ulnaris, druhá větev z arteria brachialis, běží s nervus ulnaris. Takže tvoří jeden nervově cévní svazek. Tady arteria plus nervus ulnaris, samozřejmě i s žilami vždycky, a běží dál do canalis ulnaris, čili do Guillain-ova kanálu. Nervus ulnaris předtím běžel sám v canalis cubitalis, čili v sulcus nervi ulnaris. Tak, jak to máme dál? Pak tady budeme mít arteria interosa anterior, která poběží s nervus interoseus anterior. Nervus interoseus anterior je větev z nervus medianus. Ano. Takže další nervově cévní svazek v hloubce předloktí zepředu, váza et nervus interoseus anterior. No a co arteria interosea posterior? Arteria interosea posterior běží s nervus interoseus posterior, což je ramus profundus nervi radialis po výstupu z canalis supinatorius. Ano. Takže i vzadu, jakmile arteria interosea posterior prorazí skrz membrána interosea, tak se k ní přidá nervus interoseus posterior, což je tedy ramus profundus nervi radialis, který neprorazil skrz membránu, naopak oběhl to předloktí supinátorovým kanálem. Takže to je nervově cévní svazek, který se nachází vzadu. Tak, takže poměrně složitá situace a vznik čtyř nervově cévních svazků. Čili když se podíváme ještě jednou na arterie radialis, tak arteria radialis nám tady vydává arteria recurrens radialis, ano, první větev, která zásobuje zpětně loketní kloub a pak pokračuje dále. Postupně se k ní přidává nervus ramus superficialis nervi radialis a nejprve tedy běží mezi musculus brachioradialis, který tady vidíte, a musculus pronator teres. Když pronator teres skončí, tak se položí mezi musculus brachioradialis a musculus flexor carpi radialis, to znamená tady v této oblasti. Tady naznačit tu cévu. No, to znamená, ten další úsek je potom tady, kde nám končí pronator, mezi musculus brachioradialis a musculus flexor carpi radialis, až se nám dostává k procesu styloideus radii a dostává se mezi něj a čůnkovou kost a tady už se nervus ramus superficialis nervi radialis zase oddělí a běží povrchově a arterie radialis může pokračovat dál do hloubky, do foveola radialis. To znamená, tady nám potom musí podběhnout šlachy svalů, které vedou k palci, a to konkrétně tedy podběhne tady v této oblasti šlachu musculus extensor pollicis longus, dostává se sem na musculus interoseus dorsalis primus a tady se zanoří do hloubky mezi musculus interoseus dorsalis primus a musculus adductor pollicis do takzvaného Guillotova prostoru, tam se zanoří
a proběhne tím giotovým prostorem. Tady možná ještě lépe jednou vidět takhle, šup, a zanoří se do hloubky. Je vidět ještě větvičky rámo superficialis nervi radialis, no, jak běží a senzitivně nervují tuhle oblast. A zanoří se do hloubky a dostane se do dlaně a v dlani nám potom vytváří hluboký oblouk, takže v dlani se potom objevuje někde a ještě to CV a v dlani se objevuje někde tady. No? A vytváří nám hluboký oblouk. Hluboký oblouk se nachází proximálně než povrchový oblouk a také pod šlachami svalů. Ano? Čili vytváří arcus palmaris profundus a vydává větvičku do třeba jinou barvou do arcus palmaris superficialis a ta větev se jmenuje ramus superficialis arteria radialis. Ano? Tento hluboký oblouk vydává v hloubce arterie metacarpales palmares. Ano? Tak. A nacházíme se ve středním dlaňovém oblouku, čili prostoru, oddíle spatium palmare medium. Tak, arterie ulnaris. Víme tady na začátku, jak se odvětvuje. Ano. A zaběhne mezi osculus flexor digitorum profundus a superficialis, teda povrchově superficialis a v hloubce profundus. Přidá se k nervus ulnaris a dostane se povrchověji, to znamená mezi musculus flexor digitorum superficialis a úplně laterálně ležící musculus flexor carpi ulnaris, to znamená tady spolu s nervem. A tady se nám potom dostávají do canalis ulnaris gioni a pak vytváří arcus palmaris superficialis, který je tady položen distálněji, je povrchově od šlach flexorů a vydává větve arterie digitales palmares communes. Ano, stejně tak jsou tady větve z nervus ulnaris pro čtvrtý a pátý prst. Další, které se k tím přidávají, jsou potom větve z nervus medianus, také nervi digitales palmares, ano, pro první až čtvrtý prst. No a samozřejmě vydává větvičku i do hloubky. A to bude větvička pro arcus palmaris profundus, čili ramus palmaris profundus. Ano. Tady ještě lépe vidět ten oblouk hezky v ruce. Takže arcus palmaris superficialis, arterie digitales palmaris communes a potom proprie a sahají až na koncový článek prstu. Takže to je arterie ulnaris. Žíly dolní končetiny jsme probrali. Teď si jenom řekneme, jaké máme nervové cévní svazky v oblasti žil. Ano, takže vena bazilika nám tady vybíhá společně s nervus cutaneus antebrachii medialis. Takže si se můžeme přidat vena bazilika. A nervus cutaneus antebrachii medialis. S vena cefalika je to složitější, protože vena cefalika napřed běží, nebo její koncový úsek tam běží sama, ale v případě předloktí tam máme dva nerviky. Jednak je tam nervus cutaneus antebrachii lateralis, ale také je tam ramus superficialis nervi radialis. Ano, samozřejmě
až v té distální části. To znamená, ona běží, proximálně běží sama v rámci paže, potom na předloktí se k ní přidává nervus cutaneus antebrachii lateralis, který se vyčerpává a tady v rámci ruky, tam, kde je foveola radialis, se k ní přidává ramus superficialis nervi radialis. Ano? Takže to je důležité, abyste vždycky odlišili, v jaké oblasti ta žíla je. To znamená, máme-li venocefaliku tady, tak to namalovanou, řekněme, tak na paží běží sama, tady se k ní přidává nervus cutaneus antebrachii lateralis, který se nám tady vyčerpává a zároveň se nám tady objevuje na povrchu ramus superficialis nervi radialis. Ano? Takže tady je vždycky důležité, v jaké jste oblasti a o jaké nervové cévní svazku chcete hovořit. Tak, je dotaz arteria radialis indicis vychází z arteria princeps pollicis nebo z arcus palmaris profundus. Tak tady bych se vrátil k té arteria radialis, anebo si to můžeme promítnout třeba tady do tohoto obrázku, kde vezmeme arteria radialis, která běží tímto způsobem a končí rozvidlením. Arteria princeps pollicis, arteria radialis indicis. Ta princeps pollicis se pak samozřejmě ještě takhle rozvětuje na mediální laterální vrtev pro palec a vydává ramus palmaris, nebo vydává tedy arcus palmaris profundus a ramus superficialis, aby se tady mohl vytvořit ten druhý oblouk ulnární. Ja? Tak, problém s arteria princeps pollicis je takový, že palec není vždy zásoben z arteria princeps pollicis, ale to už bychom se opět dostávali do nějakých speciálních detailů, takže pokud máte zájem, tak jsme na to udělali nějakou publikaci, ale není třeba ty detaily teď znát. Tak. Pokud souhlasíte, tak já bych bez přestávky pokračoval s dolní končetinou. Ano. A doufám, že když vám to teď řeknu, takže to budete mít někde zapsáno. Když vám to ukážeme na pitevně, tak si to zapamatujete a když nám to potom řeknete na zkoušení, tak doufám, že už tomu budete rozumět, o čem hovoříme. Aspoň tak si to představil Jan Amos Komenský a my věříme, že to funguje. Tak, to se týče nervů horní končetiny. Já myslím, že tady se to všechno probralo na přednášce, takže jenom letem světem nezapomeňme, že plexus brachialis má tři fascikuly, které se jmenují podle vztahu k arterie. Axillaris a esky my tady vidíme vidličku nervus medianus, který tedy vzniká z radix lateralis a z radix medialis ze stejnojmenných fascikulů a mezi nimi najdeme pěkně arteria axillaris. Ano, takhle to vypadá v ideálním případě, když to není rozpitvané. Na některých těch končetinách už je to samozřejmě rozpitvané a ne vždy ta vidlička je vytvořená, protože i tady je určitá variabilita. Tak, větve z plexus brachialis dobře známe a už jsme si probrali, s kterými cévami co běží. Zapomněli jsme si úplně dopředu říct, nebo u první cévy, kterou jsme probírali, tak tady si můžeme ještě přidat arteria suprascapularis a k ní nervus suprascapularis. Jsem to dal do špatného sloupečku, jak vidíte. Nervus suprascapularis a arterie suprascapularis, opět jako nervově cévní svazek. Takže nervus suprascapularis, nervi pectorales, nervus thoracodorsalis,
nervus dorsalis scapulae. Další nerv, který běží z váza dorsalia scapulae, to jsou cévy, o kterých jsme nehovořili, takže si je taky tady přidáme. A tady máme tedy arteria plus nervus dorsalis scapulae, kdy arterie je větev z arteria subclavia. Ano, jedná se konkrétně o ramus profundus arterie transverse cervicis nebo kolí. Čili nemusíme přesně vidět, o jakou cévu se jedná, protože ta její anatomie je trošku složitější. Já jenom pro úplnost je to tady, ale neskoušíme vás to, abyste viděli, co přesně je arteria dorsalis scapulae. Takže to jsou nervy, které znáte, protože jsou to nervy nervující svaly. Tomu se více vracet nemusíme. No a pak je důležité, kterými topografickými místy tyto nervy probíhají, což ale znáte. Takže jenom letem světem. Nervus musculocutaneus proráží musculus coracobrachialis a nikdy tady nebývá utlačen, protože je tam kluzné vazivo. Proběhne mezi svaly ventrální skupiny paže, tyto svaly inervuje. A pak se dostává skrz fascii na povrch ve fossa cubitalis a na laterální stranu předloktí, kde běží spolu s vena cefalika a inervuje tuto oblast. Takže nervus musculocutaneus, svaly paže, kůže předloktí. Ano. Tak, nervus medianus. Začíná s vidličkou ze dvou fasciklů, potom běží arteria brachialis v septum intermusculare brachii mediale a nic nezásobuje. Ano, dostává se do fossa cubitalis, také pod aponeurosis bicipitalis a tady už vydává svoje první větve právě pro většinu svalů ventrální skupiny předloktí. Proběhne skrz canalis pronatorius, který se nachází jednak mezi hlavami musculus pronator teres a jednak mezi hlavami musculus flexor digitorum superficialis, čili rázem se dostane mezi dvěma hlavami do hloubky, mezi druhou a třetí skupinu, čili mezi musculus flexor digitorum superficialis a profundus. Ano, vidíme tady cestou, vydává nervus interosseus anterior, čili hezky to vidíme tady, nervus medianus a nervus interosseus anterior, který potom běží po membrána antebráchy až k musculus pronator quadratus. Ano? Tak, takže tady je ten nervus medianus mezi druhou a třetí vrstvou svalů a pak velmi důležitá věc, ten nerv probíhá mezi vrstvou svalů a tady distálně v této oblasti se najednou prosmíkne laterálně mezi musculus flexor carpi radialis a musculus palmaris longus, čili prosmíkne se laterálně a povrchově. Ano? Oběhne ty šlachy a najednou se dostává povrchově. A my, když si vyhmatáme na sobě hezky šlachu musculus palmaris longus, což jde dobře, a laterálně od ní musculus flexor carpi radialis, tak mezi nimi je místo, kam můžete s vodnou anestezií přispět k nervus medianus. Ano, a ten nerv je tady poměrně povrchově. Takže v obrázku ukážeme ten nerv, jak tady běží. Ano, a dostává se tady povrchově. Je tady poměrně potom široký a placatý. Vstupuje do canalis carpi, kde ho tady hezky vlastně vidíme mezi šlachami těch svalů, jak projde karpálním tunelem. Povrchově od těch šlach prochází karpálním tunelem a prakticky ke konci karpálního tunelu vydává takovou svalovou větev, ramus recurrens, ne velmi důležitý, protože běží ke svalům palce a je nebezpečí poškození tohle nervu během operace karpálního tunelu. Takže ramus recurrens nervi mediani pro svaly tenaru a pak pokračuje dál a zásobuje další svaly ve střední skupině, to jsou dva musculi lumbricales a nakonec sensitivně prsty 3,5 prstu v dlani a potom do distální články na hřbetu. Takže to je nervus medianus,
Nervus ulnaris, vitis fasciculus medialis, běží společně se nervus cutaneus brachii medialis, antebrachii medialis ze začátku, pak začne v rámci toho septa pronikat dozadu až k sulcus nervi ulnaris a posléze canalis cubitalis. Ano? Tak, s čím pak tady ten nerv běží? Nervus ulnaris tady běží a vytváří nervově cévní svazek s arteria collateralis. Ano? Takže tady si můžeme ještě připsat nervus ulnaris plus arteria collateralis ulnaris superior. To je velmi malá céva, která tady s ním běží, abyste nemysleli, že ten nerv je tam úplně sám. Ano, není to zase nějaký zásadní nervově cévní svazek, ale nervus ulnaris v distální části předloktí běží z arteria collateralis ulnaris superior. Vitev z arteria brachialis. A chyba? Pardon, tak. Takže to máme nervus ulnaris. Proběhne tedy sám skrz canalis cubitalis mezi dvěma hlavami musculus flexor carpi ulnaris, no a potom už běží po předloktí mezi musculus flexor carpi ulnaris a musculus flexor digitorum profundus a přidává se k němu právě arteria ulnaris a pak už běží s ní skrz kanál až do dlaně a zásobuje svaly hypotenarou, muskuly interosei, muskuly lumbricales 2 a kůži na mediální straně dlaně i hřbetu ruky v rozsahu 1,5 a potažmo 2,5 prstu. Nervus axillaris, velmi jednoduchý nerv, který probíhá spolu z váza circumflexa humeri posterior do foramen humero tricipitale zásobuje musculus deltoideus, musculus teres minor, kůži na zadní straně jako nervus cutaneus brachii lateralis superior a také ramenní kloub. No a nervus radialis, druhá větev fasciculus posterior, běží společně s váza profunda bráchy do canalis radialis, čili v sulcus nervi radialis, mezi hlavami musculus triceps bráchy, pokračuje dál, tady to hezky vidíme, až nám vyběhne ve fossa cubitalis. Poměrně laterálně ve fossa cubitalis, ano, mezi musculus brachialis a brachioradialis a hned se rozdělí na ramus superficialis a ramus profundus. To dělení je vidět tady na tomto obrázku, kde nám tedy vyběhne a rozdělí se nám na ramus profundus a ramus superficialis. Ano, ramus profundus hned zaběhne do hloubky, do musculus supinator a nakonec se nám dostává na hřbet ten ramus profundus a vybíhá ven jako nervus interoseus posterior, ano, a přidal se nám k cévě, která prorazila skrz membrána interosea a to byla arteria interosea posterior, vitis arteria vulnaris. Takže to je ramus profundus. Ramus superficialis nám pokračoval s arteria radialis až na hřbet ruky a na jeho laterální stranu a tam se k němu také přidává vena cefalika a přebíhá nám přes foveola radialis. Čili foveola radialis v hloubce arteria radialis a na povrchu vena cefalika nervus ramus superficialis nervi radialis. Tak, dolní končetina. Cévy dolní končetiny navazují na arteria iliaca communis a nakonec arteria iliaca communis, arteria iliaca externa. Arteria iliaca externa nám vydává jednu důležitou nebo dvě důležité tepny v rámci pánve a to je arteria epigastrica inferior, kterou vyznáte z tříselného kanálu, arteria circumflexa ilium profunda. A když máme arteria circumflexa ilium profunda, budeme mít potom z arteria femoralis
arteria circumflexa ilium superficialis a my už známe žílu, která je přítokem do confluens venosus subinguinalis, čili do vena saféna magna. Čili dvě větve ještě v loupce, protože jsme v pánvi, a když projdeme skrz lacuna vasorum, tak se najednou z této tepny stává arterie femoralis. Ano? Takže tady ještě jednou máme obě větve. Arteria epigastrica inferior, která běží po přední břišní stěně. Ona se odvětví a běží tady v tomto svalu a po přední břišní stěně nahoru. Arteria circumflexa ilium superficia, pardon, circumflexa ilium profunda, která běží takto podél vlastně liga vitelli inguinale a tractus ilio pubicus tímto způsobem sem nahoru zpátky. Tak, projdeme na stehno, změna názvu na arteria femoralis, vlakuna, vasorum. Tady pozor, leží laterálně od žíly, ano, vidíte tepnu, jak leží laterálně od vena femoralis communis, což tak nebývá tak často, že by byla žíla více v hloubce než tepna. No a dostává se do trigonum femorale a ten začátek trigonum femorale tady se jmenuje fossa iliopectinea, ano, mezi musculus iliopsoas a musculus pectineus. A jinak tady potom trigonum femorale, musculus sartorius, musculus adductor longus. Jaké tu máme větve? Arteria profunda femoris, která běží do adduktorů, konkrétně mezi musculus adductor longus a brevis, a tam se nám potom větví na arterie perforantes. Ano, máme tři arterie perforantes. Které se tak jmenují prima, sekunda, tercia. A prorážejí skrz musculus adductor magnus na zadní stranu stehna a zásobují tuto oblast. Ano. Další větve, jak vidíte, jsou větve, jejichž názvy jsou podobné žílám, které ústí právě do confluens venosus subinguinalis, a je to arteria circumflexa ilium superficialis, arteria epigastrica superficialis, arteria pudenda externa profunda et superficialis. Poslední větev potom odstupuje tímto způsobem v rámci canalis adductorius, jmenuje se arteria genus descendens. Ano? Takže arteria femoralis má pět větví, arteria profunda femoralis má také pět větví. Které jsou ty další větve? Vy je dobře znáte. A to je arteria circumflexa femoris medialis plus lateralis. Medialis zásobuje hlavici. Krček a hlavici stehenní kosti, čili kyčelního kloubu, a arteria circumflexa femoris lateralis zásobuje musculus quadriceps femoris. Proč jsou v netru nakreslené čtyři arterie perforantes? Nevím, proč jsou tak nakreslené. Arteria profunda femoris končí, to se někdy označuje jako arterie perforans quarta, ale jen někdy oficiálně máme tři arterie perforantes a konec jako arteria profunda femoris. Takže možná tohle je jeden z důvodů, ale pozor, obrázky v netrovi nejsou vždy všechny úplně anatomicky správně. Je to hezké, ale anatomicky jsou v netrovi občas chyby. Tak, nervově cévní svazek v trigonum femorale je jednoduchý. Máme tady, a můžeme dát jinou barvu, nervus plus arterie plus nervus femoralis. No, tam žádný problém není. Dostaneme dál v rámci stehna, tak nervus femoralis už se nám rozvětvuje, což vidíte hezky tady na obrázku. Rozvětvuje se nám na další větve a nervový cévní svazek už tady vlastně přestává jako takový být.
Tak, dál proniká do canalis adductorius, čili do Hunterova kanálu, jehož přední stěna, jak vidíte, tady kryje lámina vastoadduktoria a skrz lámina vastoadduktoria potom nám proráží na povrch nervus saphenus. Tak, když nám vyjde ven z canalis adductorius, kdy ten konec canalis adductorius se nazývá hiatus adductorius, tady, nacházíme ho v úponu musculus adductor magnus, tak už se nám tady vytvoří arteria poplitea. Arteria poplitea běží ve fossa poplitea, čili v zákolení, a vydává dvě horní větve, jednu střední větev, dvě dolní větve a dvě větve do musculus gastrocnemius. Ano, takže ty větve tady potom máme arteria genus superior, a to máme medialis plus lateralis, arteria genus media, ta je nepárová, arteria genus inferior a opět medialis plus lateralis, a nakonec arteria pluralis, medialis plus lateralis, která jde do musculus gastrocnemius. Ano, nemá s nervus pluralis vůbec nic společného. Arteria pluralis, medialis a lateralis. Abychom si to případně zapamatovali a neudělali tady nějakou chybu, tak si tady můžeme napsat takový nervově cévní svazek do závorky, ano. Čili není třeba, abyste ho aktivně znali, ale arteria suralis běží s ramus muscularis pro musculus gastrocnemius z nervus tibialis. Jo? Čili arteria suralis zásobuje musculus gastrocnemius, takže to, co s ním běží, je ramus muscularis. Jo? A není to nic, co byste měli jako aktivně někomu vysvětlovat, jenom abyste věděli, že arteria suralis neběží z nervu suralis, aby nedošlo k tomuhle nějakému pomýlení. Arteria genus media zásobuje kloub. Všechny arterie genus vytvářejí rete articulare genu, které potom zásobuje také kloub. Tak, arteria poplitea je poměrně krátká, je elastická, takže může trpět aneurizmaty a je to céva, která nejčastěji trpí aneurizmaty jako periferní céva. No, cévy na končetinách aneurizmaty, čili výdutěmi ze slabením stěny, netrpí. Tady, protože ta céva se hodně ohýbá, je elastická, tak může a bývá to nejčastěji a musí se jí operovat. Při dolním okraji musculus popliteus, což je přibližně v této úrovni, nám ta céva končí rozvětvením na arteria tibialis anterior a posterior. My to tady vidíte, že to máme schované pod arcus musculi solei, toto rozdělení, ale pak, když se posuneme, tak hezky to můžeme vidět tady. Potom pokračování arteria tibialis anterior, která nám tady pronikla skrz membrána interosea dopředu. Čili arteria tibialis anterior je pokračování rozvídlení arteria poplitea pod dolním okrajem musculus popliteus, kdy ona pronikne. A když si představíme jednoduché schéma, tak máme arteria poplitea a arteria tibialis anterior běží takto. A je to pro nás i důležité, že to vidíme na angiografiích BRC, potom tibialis anterior, tibialis posterior, tibialis posterior potom takhle dá arteria fibularis. Tibialis anterior takhle pokračuje na nohu, tibialis posterior také pokračuje na nohu, arteria fibularis tady končí, má tady takhle nějaké spoječky do obou dvou. Ano, čili pro BRC jsou potom důležité tři stěžejní tepny, tibialis anterior, fibularis, tibialis posterior, a potom dochází v klinice často k uzávěru některé z těch cév, tak potom máte chorobu jedné, dvou či tří tepen a je potřeba nějakým způsobem to ošetřit. Takže arteria tibialis anterior pokračuje vepředu, stává se do předního oddílu a tam se k ní přidává nervus fibularis profundus. Ano, čili my se
Zase dostáváme k nervově cévnímu svazku. Nervově cévní svazek s rozdílnými názvy bude arteria tibialis anterior plus nervus fibularis profundus. Ano, společně zásobují celý přední kompartment a pokračují na hřbet nohy, kde tedy můžeme potom najít pokračování této tepny na hřbetu nohy po průchodu pod retinákulum musculorum extensorum superius inferius se přejmenuje arteria tibialis anterior na arteria dorsalis pedis, ale nerv se pořád jmenuje stejně nervus fibularis profundus. Ano, takže tam máte nový nervově cévní svazek. Je to ten týž, tedy jenom s jiným názvem. Takže celý tento nervově cévní svazek potom probíhá mezi dvěma šlachami, a to je musculus tibialis anterior, musculus extensor hallucis longus, což je pak vidět tady v téhle oblasti. Pardon. Tady. No, mezi musculus tibialis anterior a musculus extensor hallucis longus, což je tady tahle tenká šlacha. A pak nám tady pokračuje dál na hřbetu nohy, potom jako arteria dorsalis pedis. Ano, tady ovšem nám ten musculus extensor hallucis longus přeběhne z laterální na mediální stranu, takže tady už potom leží mezi extensor hallucis longus a extensor digitorum longus. Tak to je přední kompartment. Arteria tibialis posterior pokračuje v zadním kompartmentu se stejnojmenným nervem, takže tady pozor. Je to tedy arteria plus nervus tibialis posterior. Ano. Společně probíhají pod arcus musculi solei, společně probíhají celým tím zadním kompartmentem až do canalis malolaris, a v canalis malolaris se větví jak nerv, tak tepna na arteria et nervus plantaris medialis a lateralis. Ano. Cestou tedy vydává, jak jsme si označili, arteria fibularis, ta vznikne mezi musculus flexor hallucis longus a kost, a říkáme tomu canalis musculofibularis, čili Hirtlův kanál, a tam běží sama. Takže arterie fibularis, vidíme tady arterie fibularis, jak běží sama mezi kostí a musculus flexor hallucis longus. No a nakonec vydává dvě větve, ramus perforans směrem dopředu a ramus communicans směrem dozadu do příslušných tibiálních tepen. Tak arteria tibialis posterior se tedy rozvětví v canalis malleolaris a vidíte mediální a laterální svazek nervově cévní, a nakonec se nám tady vytváří mezi oběma tepnami arcus plantaris. Tento arcus je jenom jeden, na rozdíl od ruky, kde jsou dva, tady ten oblouk je jenom jeden. Čili my máme další nervově cévní svazky, tentokrát v noze, a je to arteria plus nervus plantaris medialis a arteria plus nervus plantaris lateralis. Ano. Takže tady máme další nervové cévní svazky. A tím vypadá, že jsme cévy končetiny probrali. Žíly. O žilách jsme promluvili, takže jenom zopakujeme dva a tři nervově cévní svazky, které máme, a přidáme si je sem. A jsou to tedy vena saphena magna plus nervus suralis, nervus saphenus, ale upozorňuji, že je to jenom na berci. Ano, na stehně běží vena saphena magna sama, obdobně jako vena cefalika.
Véna safena. Parva plus nervus suralis. Ano, vzadu na berci. A extensio cranialis. Venesa fene parve plus nervus cutaneus femoris posterior. Ano, na zadní straně stehna. Tak, no a nervy dolní končetiny. Já se velmi stručně už známe. Plexus lumbalis. Je třeba, abyste znali všechny větve z plexus lumbalis, protože vidíte, že nervus ilio, hypogastricus, ilio, inguinalis, cutaneus, femoris, lateralis a genitofemoralis jsou senzitivní nervy, jak jsme si ukázali, takže inervují aree nervine. Nervus genitofemoralis navíc ještě inervuje musculus cremaster, který sice nesouvisí s končetinou, ale souvisí s tříselným kanálem. Tak, co se týče plexus sacralis, tam máme nervus cutaneus femoris posterior jako senzitivní nerv a samozřejmě nervus pudendus, který vede do hrázové krajiny jako smíšený nerv. Takže když se na ně podíváme, nervus femoralis běží vlaku na musculorum, ale ještě předtím všechny ty větve z plexus lumbalis mají vztah, nějaký vztah k musculus psoas major, většinou vystupují laterálně od něj a nervus femoralis běží schovaný za ním a potom tady laterálně vstoupí do lacuna musculorum. Cestou tady inervuje musculus iliacus a i hned po prostupu lacuna musculorum se nám větví na větvičky pro přední skupinu svalu stehna pro musculus pectineus a dál pokračuje nervus saphenus až do canalis adductorius. Canalis adductorius prorazí přední stěnu, lámina vastela doktoria, no a běží dál po mediální straně berce z vena saphena magna. Ano, takže to jsme probrali. To všechno víme. Tak, tady ten vidíme vena saphena magna, ano, která je, jak je to tady vypitváno, krásně běží stále v podkoží. A nervus saphenus je hluboký nerv, který běží tímto způsobem z nervus femoralis, tady někde proráží tu lámina vastela doctoria, dostává se na povrch a tady nám takhle vydává pod koleno takzvaný ramus infrapatellaris. Ano, ramus infrapatellaris je velmi důležitý v klinice, protože ramus infrapatellaris nervi saphenii může být porušen při artroskopii kolene, když zavádíte port, tak si musíte dávat pozor, abyste tento nerv neporušili. Takže ramus infrapatellaris. Tak, nervus obturatorius, jediný ze svalů, jediný z nervů z plexus lumbalis, který odstupuje mediálně od musculus psoas major a proráží skrz canalis obturatorius. V rámci canalis obturatorius se potom rozděluje na dva, na ramus anterior a posterior a už pak vystupuje ven jako ramus anterior a posterior a najdete je, nebo obě dvě ty větvy mají vztah k musculus adductor brevis. A to tak, že přední větev je před ním, čili mezi musculus adductor longus a brevis, zadní větev je za ním, čili mezi musculus adductor brevis a magnus. Senzitivně zásobuje mediální stranu stehna a sahá až ke koleni, čili zásobuje kyčelní a kolení kloub. Tak to je nervus obturatorius. A nervus obturatorius si samozřejmě můžeme opět přidat do nervově celních svazků, protože nervus obturatorius běží z arteria obturatoria v canalis obturatorius. Takže to je velmi jednoduchý nervově celní svazek. Tak, dalším nervem nervus cutaneus femoris lateralis. Ten vystupuje tedy laterálně za musculus psoas. Takhle šikmo nám běží přes fosa iliaca až k spína
Iliacum anterior superior, proběhne skrz laku na musculorum a dostává se na stehno. Tam uběhne několik centimetrů a proráží fascie láta a zásobuje nám laterální stranu stehna a jeho větvičky nám sahají i tady vepředu na přední stranu stehna. Jo? Tak to je nervus cutaneus femoris lateralis. Může být tady utlačen v laku na musculorum a v případě, že je v laku na musculorum utlačen, říkáme tomu meraldia parestetica. Čili parestezie, které nacházíte na laterální straně stehna. Ano, je to nejčastější úžinový syndrom na dolní končetině. Tak, nervus ischiaticus, určitě víte, že se větví z plexus sacralis, vybíhá nám ve foramen infra piriforme, což bude někde v této oblasti, nebo tady to není, sem se to jenom promítá, není to tady vidět, ten nerv se konstituuje tady z těch L4 až S2, vstupuje do foramen infra piriforme. To, co my tady vidíme, je ligamentum sacrospinale. Takže vstupuje do této oblasti a tady ven hezky vidíme, jak vybíhá nervus ischiaticus dál, tlustý dlouhý nerv. A pokračuje mezi musculus biceps femoris na jedné straně a musculus semi, tendinosus semimembranosus na druhé straně až do fossa poplitea. Tak. Na dalším obrázku pak vidíte větvení nervus ischiaticus, který se obvykle větví fossa poplitea a někdy se může větvit i výše na nervus tibialis a fibularis communis a víte, že fibularis communis běží za hlavičku fibuli a tibialis pokračuje dál. Nervus ischiaticus je tady sám. Ano, nervus ischiaticus je tady sám. Tady pouze v této horní oblasti můžete někdy vidět slaboučké cévy, které nacházíte na nervus ischiaticus. Takže my si tady můžeme udělat takový nervově cévní svazeček, ale opět do závorky. A to je nervus ischiaticus. A ten neběží s žádnými cévami velkými, maximálně arteria comitans nervi ischiadici. Žíla, která když je zvětšená, tak si říká vena ischiatica, ano. Ale jak říkám, je to zase jenom pro informaci, když se někdo zeptá, je tady nějaký nervově cévní svazek velký, není tam žádný nervově cévní svazek velký, jsou tam jenom drobné cévičky, které zásobují ten nerv, žíla, která může být někdy rozšířena, ano. Takže prosím, abyste to ne misinterpretovali, že je tam nějaký základní velký nervově cévní svazek, vidíte na obrázku, že není. Ano, když se tady podíváte, nerv běží zcela sám. A sem do oblasti, kterou on inervuje, nám prorážejí arterie perforantes. Tady. Tak, nervus fibularis communis laterálně ve fossa poplitea za hlavičku fibuli a vstupuje do canalis fibularis. Ano, běží sám. Canalis fibularis se potom bude větvit na nervus fibularis superficialis a profundus. Takže tady ho vidíte samotného, proběhne dovnitř pod musculi fibularis a ramus superficialis nervi fibularis také pokračuje sám, proráží fasci a běží na hřbet nohy jako nervus cutaneus dorsalis medialis et intermedius a zásobuje hřbet nohy a ještě předtím musculi fibularis. Ano, opět běží sám s ním. Nervus, tady budeme vidět na tomto obrázku obě větvičky, jak přebíhá přes retinákulum, protože je povrchový. A vidíme tady ramus cutaneus dorsalis medialis a intermedius. Ano, to je fibularis superficialis. Za laterálním kotníkem se objeví nervus suralis, čili tohle byl cutaneus dorsalis medialis, intermedius a tady je lateralis, ale to je větev nervus suralis. A v první meziprstní štěrbině se nám objeví někde tady větvičky z nervus
Fibularis profundus. A tady vepředu sem někam by nám sahal saphenus. Tak to je senzitivní nervace hřbetu nohy, která není úplně jednoduchá. Tak, nervus fibularis profundus. Nám probíhá z fibulárního kanálu do předního kompartmentu a dostává se k váza tibiali anteriora, čili tam už klasický muzus mezi musculus tibialis anterior a musculus extensor hallucis a potom v rámci hřbetu nohy mezi musculus extensor hallucis a musculus extensor digitorum longus, poté co proběhl pod retinaculum musculorum extensorum extensorium superius et inferius. Inervuje samozřejmě celou přední skupinu svalů BRC a svaly na hřbetu nohy a tu malou oblast mezi prvním a druhým prstcem na hřbetu nohy. Čili tenhle nervuje celý svaz, jak jsme si řekli. No a nervus tibialis pokračuje v ose končetiny, to znamená sváza poplítea, takže tady máme nervuje celý svazek jasně definovaný a to je nervus tibialis plus arteria poplítea. A ve chvíli, kdy se arteria poplítea rozdělí, tak potom nervus tibialis pokračuje s... Aha, vidíte tady, vlastně jsem to udělal špatně, tak tady na to musím upozornit, že je to nervus tibialis a váza tibialia posteriora. Nervus tibialis plus váza nebo arteria, když píšeme všude arteria tibialis posterior. Ano. Takže tady bychom potom tohle mít neměli. Ano, protože já se mluvám a nezapomeňte, že arteria tibialis je posterior a anterior a nervus tibialis je jen jeden. Tak tady se mluvám za tu chybu, napsal jsem toho špatného sloupečku. Nervus tibialis a arteria tibialis posterior. Takže proběhne tady pod arcus tendineus musculi solei a pak pokračuje mezi povrchovou a hlubokou vrstvou zadní skupiny svalů BRC, čili mezi musculus tricepsure a mezi tou hlubokou skupinou v kanális malularis se rozdělí a potom už běží jako nervus plantaris medialis a lateralis spolu s stejnojmennými tepnami. Ano. A tak, o tom už jsme promluvili. Co je nervus suralis? Nervus suralis je tedy větev, která vzniká spojením větvičky z nervus tibialis a z nervus fibularis communis. Ano? Takže nervus tibialis máte tady, nervus fibularis communis máte tady, z nervus tibialis odstupuje nervus cutaneus surae medialis, čili tady byl tibialis, tady fibularis communis. Z tibialis odstupuje nervus cutaneus surae medialis a z nervus fibularis communis odstupuje tato větvička, která se pak nazývá ramus communicans. A teď, doteď se jmenoval fibularis, odteď se jmenuje ramus communicans suralis. Ano, můžete použít to po dva názvy. Ta větev může být buď takto krátká, anebo naopak se může odvětvit a přijde k tomu nervus suralis až někde tady dole. Ano, takže tady v této oblasti se může pohybovat to rozvidlení. Nervus suralis potom běží z vena saphena parva za kaput laterále povrchově a na hřbet nohy až k pátému prstci. Takže senzitivně inervuje zadní stranu lítka a laterální stranu hřbetu nohy. Takže tady vidíte potom sestup za laterální kotník a za laterálním kotníkem pokračování hezky až sem na malíček. Takže to je nervus suralis, který se tady používá v oblasti BRC jako nervový štěp. Samozřejmě vytvoříte anestezii v dané oblasti, ale můžete tím nahradit třeba nervus facialis, což je pro nás velmi podstatné.
No a teď už jenom stručně nervy glutei. Vidíme musculus piriformis tady. Takže nad musculus piriformis nervus gluteus superior a váza glutea superiora, pod musculus piriformis nervus gluteus inferior a váza glutea inferiora. Ano. Takže tady máme nervověcevní svazek opět. A to je stejnojmenné cévy a nervy, arteria plus nervus gluteus superior a arteria plus nervus gluteus inferior. Tak, inervace nervus gluteus superior inervuje musculi glutei medius minimus a musculus tensor fascia latae, nervus gluteus inferior inervuje musculus gluteus maximus. Tak, nervus pudendus. Nervus pudendus vybíhá z oblasti S2 až S4, takže tady potom vidíte S2 až S4, které pronikají přes foramen infrapiriforme. A tady potom dál pokračují pod ligamentum sacrospinale přes foramen ischiadicum minus do fossa ischioanalis. Takže tady jsme v ischioanální fose a v něm se vytváří canalis pudendalis, což je zdvojení fascie. Zdvojení fascia obturatoria na musculus obturatorius internus zevnitř a v tomto zdvojení ten nerv běží a postupně vydává svoje větvičky. Ano, jak tady vidíte, vydává větve a ty větve inervují musculus levator ani, ale pak také budou inervovat třeba musculus sphincterani externus a další svaly hrázové a nakonec běží až do pohlavního údu. Jo? Takhle dál. Takže to je nervus pudendus a nervus pudendus nám provází samozřejmě nějaká céva. Ta céva se jmenuje podobně, ale ne stejně. Je to stejný případ jako tady, čili máme nervus pudendus, ale váze se jmenuje arteria pudenda interna, větev z arteria iliaca interna. Ano, nervus pudendus, arteria iliaca interna. Tak, tady máme pohled z dola, čili z žabí perspektivy, kdy se nám ten nerv objevuje tady u spína ischiadica a pokračuje potom na hráz a postupně nám inervuje i svaly v této oblasti. Tady potom vidíme hrázové svaly, toto je trigonum urogenitale neboli hrázové svaly. Tady tohle je musculus levator anii, čili se nacházíme ve fossa ischioanalis a vidíte, že ten sval běží, že ten nervověcevní svazek běží po laterální straně té fosy po musculus obturatorius internus. Takže to je canalis pudendalis neboli Olkokův kanál. Tak, nezapomenout na samostatný nervík vzadu a to je nervus cutaneus femoris posterior, který jsme si tady řekli, že běží společně na dolní straně sténa společně s extenzio cranialis vene saphene parve. Tak, tady ho vidíme hezky, jak probíhá dolů. No a tím jsme vyčerpali čas vás i mě. A budu se na vás těšit na pitevně za několik desítek minut. Naschledanou. Když se podíváme ještě jednou na ty nervové cévní svazky, které tu máte, tak potom vidíte, které opravdu se nazývají stejně, kde je to jednoduché, ale kde si musíte dát pozor na to, že ty nervové cévní svazky mají odlišný název, buď třeba v jednom slově, jak jsme viděli v případě nervus tibialis, arteria tibialis posterior a nervus pudendus a arteria pudenda interna, někde úplně jiné. A pak také pozor na to, že ty struktury neběží spolu po celou dobu, ale že jenom v určitých úsecích, jako je třeba příklad vena cefalika a senzitivních nervů
na horní končetině nebo vena saféna a nervus saphenus. Ano? Tak, děkuju za pozornost a končím tuto přednášku. Tak ještě je tu otázka na korona mortis, takže si zkusíme koronu mortis namalovat. A to tímto způsobem. Představme si arteria iliaca communis, arteria iliaca externa, což je její větev běžící na končetinu, arteria iliaca interna, větev tepnu běžící do pánve. Arteria iliaca externa pokračuje jako arteria femoralis, ano, po té, co projde vlaku na vasorum. To je jenom, abychom se orientovali. Tady si dáme canalis obturatorius, do kterého tedy z arteria iliaca interna poběží arteria obturatoria. Tak. Z arteria iliaca externa běží arteria epigastrica inferior. Obě dvě ty cévy mají nějaké malé větvičky, kterým říkáme ramus pubicus. A ty zásobují přilehlou část. Mezi nimi nacházíme nějakou kostní strukturu, která se jmenuje pecten ossis pubis. No a co se nám může stát? Může se stát, že arteria obturatoria neběží takto, jak má, ano, ale odvětví se tady z arteria epigastrica inferior jako samostatná větev a poběží tímto způsobem. Takže my si tady můžeme tím pádem vymazat toto a v, řekněme, nějakých přibližně 20% případů nacházíme arteria obturatoria aberrans tímto způsobem odstupovat z arteria epigastrica inferior. No. Tak. Takže to je korona mortis, protože ta céva, jak tady běžela přes pecten ossis pubis, tak mohla být poraněna při nějakých operacích. Dříve třeba při kriminálních porodech, dneska by mohla být poraněna při nějakých operacích v pánve, při nějakých třeba herních nebo gynekologických nebo urologických nebo ortopedických operacích, ale ono se na ní myslí, takže když o ní víte, dáte si na ně pozor. Tak a opravdu pro ty, které to zajímá enormně, tak ono to může být složitější, protože ve 3% případů tady ta arteria obturatoria bude. Čili my si ji uděláme nějakou ještě jinou barvou. Tak tady takhle je. A tím pádem té cévě, která běží tady, budeme říkat ve 3% je to arteria obturatoria aberrans accessoria, protože jsou tam obě dvě, ano. Je tam jak ta zelená arteria obturatoria, tak tady tato. To znamená, že vy v nějakých 25% budete mít tepená korona mortis. Ano, žilní je, řekněme, v nějakých 75 až 90%. Takže vidíte, že problém korona mortis není anatomicky úplně jednoduchý. Pro zjednodušení korona mortis je arteria obturatoria přebíhající přes pecten ossis pubis a začínající v oblasti arteria epigastrica inferior a může být buď aberantní, kdy chybí nám ta vlastní obturatoria, což je nejčastěji, vzácně může být accessorní, kdy jsou přítomny obě dvě. Ano? Odpověděl jsem dostatečně na váš dotaz? Ano, děkuji moc krát. A můžete vysvětlit, co znamená aberrans? Ano, aberrans, český úchylný, to znamená céva začínající z jiné zdrojové tepny. Ano, arteria obturatoria, jak vidíte na obrázku, začíná z oblasti iliaca interna. Jakmile ta céva začne úplně jinde, to znamená tady z oblasti iliaca externa, ale přichází do stejné oblasti zásobení, tak tím říkáme úchylná neboli aberantní.
Děkuji moc krát. Prosím. Ještě nějaké dotazy? Jestli nejsou žádné obecné, tak děkuji za